Když jsem končil třetí ročník zemědělského odborného učiliště ve Friedlandě, tak mi vyhrožovali, že když se nenechám ostříhat, a já jsem ty vlasy tenkrát ale neměl nijak dlouhý, ale byly to prostě ty začátky, ty máničkovský, tak že mě nenechají udělat závěreční zkoušky. Já jsem tomu nevěřil, jsem si říkal, to přece není možný. Ale přišel jsem před tu komisi, když na mě přišla řada a ti staří pánové, jeden z nich, co tam byli z té komise, tak mi řekli, že mi dávají půl hodiny na to, abych se dal ostříhat, jinak že mě nebudou zkoušet. Jinak jsem absolvoval praktické zkoušky předtím, asi na dvojku nebo tak nějak. Písemky, to jsem měl taky nějaký dvojkový, takže zbývalo jenom e, tohleto e, ústní přeskoušení a tohleto mi řekli, tak běžte. Tak já jsem se sebral, šel jsem ve Friedlandě dolů na náměstí, sedl jsem si vedle holičství na lavičku. Pamatuju si, že bylo krásně, že bylo hezky, svítilo sluníčko a já jsem tam seděl a přemýšlel jsem a říkal jsem si, to přece není možné, že by mě nenechali. A tak jsem se tam vrátil a oni mi řekli: Tak, když jste se nevostříhal, já říkám, nevostříhal. Přece musíte brát do úvahy to, co mám v hlavě a ne na hlavě. No, to nechte na nás, něco v tom smyslu. Tak běžte. Tak mě vyhodili. Tak jsem neudělal závěreční zkoušky třetího. Nástavbovýho ročníku v Zemědělského odborného učiliště. Bohužel, taková byla doba. Ale nelitoval jste toho. Nelitoval jste jsem jen. toho a později jsem se dozvěděl, že mě dávali dalším ročníkům a dalším budoucím máničkám jako odstrašující případ.